Zdravím vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na další hru z Dead by Daylight a mohli bychom začít tím, že budeme hrát za Michaela. Michael je silný killer, bohužel na něm nemám koukám vůbec žádný perky, takže tady vezmeme Whispers, aby jsme něco viděli. Vezmeme si Irongrass, aby jsme někoho dále donesli, protože další perky, co tady máme, jsou odpad. Pak tady máme Play with your food a Dying Light. Proč si to beru? Abych co nejrychleji sundal Obsession a všechny opravování a další akce budou mi ty survíci pomalejší a jen tak mi neutečou. I když najít Obsession bude dost složité, doufám, že se mi to povede a vyhraju. Doufám, že to bude dobrá mapa a jdeme na ní. OK, máme tady Autohaven a nebudeme se s nima párat. Všechny tady rozkuchám tím svým krásným nožičkem. Kde pak jsou? Ježíš, to je tahle mapa. Pokud se vám zdá, že na mapě je málo palet, zahrajte si tady. Tady nám někdo běhá. Tady nám stále někdo běhá. Ona nám běhla dolů. Ups. To se ti povedlo, ženská, viď? Přede mnou. OK. Když chcete mít dobrý start, běžte do baseu. Protože každá Nia má chuť se tam trošku ořát. A zároveň tady máme dalšího survíka, který nám možná hned spadnul do sedlu. Ano, jde za náma. A máme tady Claudette, která rozumně hned skočila dolů. A máme tady double kill. OK. OK, takže jdeme si pro ní. On to byl můj obsession, ten druhej. Doufám, že ne. No což. Tuhle tu pověsíme. A doufám, že to stíhám i pro tu druhou, ale řekl bych, že ano, protože ona se nezačala healovat. Takže ji stíhám bez problémů. OK. A rychle ven, ženská, viď? Jo, takhle si mě tam stůj. Přesně to chci, hele. Pojď. Jen tak dál. No, pojď sem. Kde pak je ten bastard druhej? No to je jedno. Já to tady takhle nabiju. OK. Ty seš krasavice. Doufám, že ten Dwight je tady někde poblíž. Hele, on je ve sklepě. Nice. OK. Máme Obsession, to jsem přesně chtěl. Takže ho hned pověsíme. A tahle hra se nám chýlí ke konci. Ještě pojďme najít zase tu Claude, která mě teď dala docela dost bodíku tím, že jsem jí tady šmíroval. O, oh, ona tady ještě je? O, oh, ona to nestihla. Ježišmarja, to bylo smutný. OK, tebe dáme sem na hák. Aby přeci jenom měli šanci zachránit toho Dwighta. Nebo to byl Jake? Ne, to byl Jake. Zatím se jim teda povedlo hodně věcí, no. Naťukli tenhle ten generátor. Ježiši Maria, moje obsession. Nazdar. A samozřejmě půjdeme i po té Nie. Ježiši Maria, teď to našla na druhou stranu. Kde pak seš? Nio. Nevím, kde je kam šla Nia. OK. Doufám, že nemáš Decisive Strike. Máš ho. Tak, jdeme na po tobě, chlape. Tamhle seš, ano, vidím tě. Stále tě vidím. Jo, stále tě vidím, hele.
Ty smetku! Pojď sem. Vím, že bych měl rozbíjet ty palety, ale jestli mi ještě někdo z téhle hry uteče, tak budu nasranej. OK. Ježiši, palet looping, hochu, ty dostaneš kempa. OK. Ty zmrde! Ne, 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 pojď sem. Ty vole, on mě bude tady... Foto? Nazdar. Ještě, že tyjo, existuje Bloodlust, protože ten je tak OP, že ho beru. Nazdar. Vidím, tam je pěkný hák. Co ty na to? Líbí se ti taky? Velké sympatie k němu máš, viď? Tak si ho vem. Tak a teď už jenom ta Nia. Naštěstí máme nabitej pěkně Obsession. O, ona se nám pěkně ukázala. Nice. Kde pak je? Děvče. Ty už to budeš mít těžký, protože přece jenom mám Whispers. A teď vím, že šla tamhle tudy. Ne, šla tamhle tudy. Ta už prostě neudělá ten genoš. To je vyloučený. A jestli jo... What? Kam šla do prčic? Ona nemůže udělat genoš, když mám Whispers. To je vyloučený. OK. Kde ona je? A tamhle je slečná. A máme jí. OK. O, on je tady hned hák. Děkuju, že jsem přišla. Tak. Auto Haven je prostě mapa, kterou beru. Jo, trošku jsem si mohl vyřvat s tím, že mě tady budou palet loupovat. Ale mě to nevadí. Přeci jenom už byly jenom dva. A žádný z nich neutek. Kde je ta paleta, kterou mě schodili? Kterou jsem dostal do huby. Tak si nenajdu, škoda. Takže to by byla první velmi rychlá hra, jo. Máme tady nějaký ty body. Dáme jim GG, protože to byla rychlá hra. OK, jedenáctka. To byla ta Nia určitě. OK, ona měla to bedínky, proto vylezla hned do mýho baseu. OK. Tak, tady dáme do někoho nějaký ty body a evidentně, protože chci mít perky odemčený, tak tady teď v současné době levlím. Drpej se. Tak, co pak bude na 34. levelu? Něco užitečného? A nebo to, co je normálně? Úplně nic. Vezmeme si radši Shadowborna než Seal. A myslím, že z tohohle videa by to mohlo být všechno, protože přece jenom teď budou spíše kratší videa, bude jich víc, ale budou fakt kratší, protože přece jenom dvě videa nebo dvě hry dají se natočit, ale přece jenom teď nemám tolik času, takže tohle zatím bude stačit. Děkuji vám za každou odezvu pod mými videí, mějte se pěkně a ahoj.